Čo nám chcete ukázať? 30 vteřin zpěv a minuta a půl tanec. Ten text má jenom 10 vět, ne, každýho jeho obsah chytí. Rozhodně má širší využití. Dáme tanec, jo? Hudba. Je odvaha talent. A pove všetci, Bratislavská Incheba Expo Arena Šalie. Je teda pravda, že já kotrmec dozadu neumím. Tenhle moment jsem chtěl vypíchnout. Taková zemitá plácanice byla, zemitá plácanice, pak se hneš do toho nebezpečného cviku. Dám normálně stojku, že? Tak prohráli jako. Jaro vám pak dá stovku. Máme krátké ruky, evidentně. Tyrannosaurus Rex. Já za to všechno, co jsme měli tu čest tady vidět, a nebylo toho málo, říkám ano. Rozumím tvojemu rozhodnutí, viděl jsem videoklip tvoje manželky, chápem to. Máte trikrát někdo.